Ahoj, já jsem Dominika, vítám vás u našeho dalšího videa. Dneska je to vlog, budu teď tři, dvou spíš do neděle. Protože do neděle pojedeme do Krkonoš, já teď pojedu s babičkou do Krkonoš. Pokud se jdete mi něco k tomu, tak už to víte. Už se docela těším, ale musím teď přes celou Prahu a do Bory vesničky a hrát mi volé tramvaj. Nebo jako nevím, jestli to tak celou pojedu. Už mezi lidi, já nevím, já mi třeba je trýtka, já potřebuji desítku. Mám co se mám. No, tady to bylo kdybudu chytit. Já to budu natáčet před babičkou a dědou. Takže to bude takový trošku trapný. A já to mám takhle blízko jenom kvůli tomu, abyste mě aspoň trošku slyšeli. Ozbu se mám za chvíli. Teď jsem akorát dojel, jsem na IP Pavlova, jdu si koupit nějaký pítí, protože mám žízeň. Takže se omlouvám, že nic nevidíte. Tady vidíte můj tramvaj, kterou jsem přijel. Je to hrozně natlačený, hrozný vedro. Jako venku ne, ale v té tramvě jo, no. Mě druhu nepříjemně a přijde se volnou na kluču. A teď si jako říkám, že tím youtuberům to musí být hrozně divný, když jdu prostě s těma menc, s tím bobrovitánským držátkem, a nebo s tím prostě i jenom s tím fetákem, to musí být hrozně divný. Já už jsem vlastně jako špatný z toho. Jo, tak na dobrý úhel trošku. No, já se mám radši odtud za chvíli, teď je tady špatný osvětlení. Takže jsem zpátky, tak doufám, že mi pořád neslyšíte. Což tak. Nahodně na autobus se kouknu, to si tam jak už nebo jsem tu máme 10:29 a no, máme už přesně 11 a to se v 9 stává úžasný a je úžasný asi se vám už v autobuse když budu střílet tohle a doufám, že se těšíte na ty vlogy, které budou z Krkonoš. Za pozitivní budou a těšte se. Bejo. Jsem zpátky pro reklamní přestávce, dámy a pánové. Teď už jsem v Mukařově. Jak už jsem říkal, vidíte, je krásné modré nebe. Tady máme pekařství, všechno v pohodě. A hlavně, tady je obchod. Ne, není hlavní. Hlavně, že se jde zítra ráno brzo do Krkonoš. Zkusím vám něco natočit, obrázky. Takže mi chci úplně jak natáčet před babičkou a dědou. Tak, když tak budou fotky, budou videa, budou hodně, ale budou víc fotky. To je takové jako foto videíčko. Něco jako bylo ten vlog poslední z Kamenice, nebo jako se to zamenuje, já jsem to zapomněl, přece jenom nějakou tu chvíli to je. Chtěl bych natočit tam i nějaký YouTube taken. Máme tady dešasty, ne. Možná nějaký první video s Pokémon Go. Já vím, že to natáčí hodně lidí, že už to je taková jako prošlá zóna, ale třeba i moje máma tohle jako. Omlouvám se teď za ten, za první zvuk, za druhý slunce a za třetí všechno. Dáme to nějak takhle. Padla. A jak to zase vidím, velký kolový, já? O, tříkolky. To je čtyřkolky, já jsem debil. Je, děkuji. Ha, pustilo mě auto. Tady vidíte, doufám, že vidíte. O, monster. To je nálepka a právě se teď domů. To je dost silný slovo. Bavit se. Možná, ještě bych se vám dneska odvěl. Ale víte, co je zajímavý? Že pro mě to je od 9:38 do nějakých 11:00 cesta k babičce. A pro vás to bylo 2 minuty a 40 sekund. Přesně. Snažil jsem se nějak vyřešit ten zvuk na začátku. To s vám omlouvám, já bych se
Já se snažím najít nějaký ty mikrofony, jenomže jako na tohle to je docela těžký. Ano? Takže budu muset začít naležet za prvý na tu zrcadlovku, za druhý si přijít nějaký funkční tomu mikrofon a možná i nějaký ten stojánek na ty baterky, aby jsem tady měl třeba takhle, chápete? Musím to mě pořádně takhle. Musíme koukat do kamerky, protože tam mě vidíte, když koukám dol. Už máme to a já se to mám asi ozvoj za chvíli. Doufám, že mě vážně slyšíte. Omlouvám se za to. Vím, že tam mluvím pořád, já jsem prostě vadnej. Já tady můžu. Vidíte mě? Ne, protože jsem hnusný jako slunce. Protože jsem hezký jako slunce. Nedá se na mě koukat. Ale ne, YouTube snad jo. To by jsem byl nasraný. Tamhle vidíte kruháč. Ne, počkat, neukazovat, nebo budete vidět, kde jsem. No, ono, nějaký lidi to možná poznají. Odkud jsem? No, jako, z Prahy asi víte, ale já teď jsem. A vám to radši říkat nebudu. Já jsem na háje, a potom tu někam to neřešte. Ale za chvíli se mám ozvu doma. Když jsem zpátky, teď jsem u babičky. Tam to vidíte, je babičky dům, babička je tamhle to. Tam to bazének. Tam je baráček, tam to je satelíček, tam to je oblečeníčko. Je to hezký, co? Zajímavý. Já teď nevím, co vůbec budu dělat. To jsem nejde chci udělat takhle a takhle zůstalo, jenomže je mokrá tráva. Takže, bude mi to za otáčení. Já jsem debil. Takže to tam je takhle ještě hranama, jo? Ale to ještě víte, s jakýma hranama. Já to nemám takhle, takhle ty hrany nejsou a takhle jo. Já jsem prostě dement, že? Docela už se těším do těch Krkonoš, už se těším i na natáčení, budeme jezdit na kolech. Jsem zjistil. Je špatný. Ne, vlastně není. Budete mít záběr z toho, jak jedu na kole. Ale trošku jinak. Wow. Já nemám mobil. ještě dneska možná něco natočím, možná někam pojedu, možná ne, slunce už je. Počkej, když je oběd. Je 12.05, tam není beprostřed, to je nějaký vadný. Tamhle je 12, myslím, že 12 je vždycky tam. Tam by mělo být 12 a slunce je tamhle. Hrozně divný. Takže já si jdu něco udělat, jdu se kouknout tohle video.